Přijel jsem z Třeboně z tréninku taekwonda, den, jakoby dopoledne jsem byl ve škole, odpoledne na tom taekwondu, pak jsem přijel domů, byl jsem unavený, bylo mi nějak jakoby špatně a řekl jsem mámě, že nebudu ani večeře, že si jdu lehnout, tak jsem šel lehnout. No a druhý den jsem se probudil v nemocnici v Českých Budějovicích mezi operacemi, pamatuju si to jako docela živě. A stalo se to, že jsem byl náměsíčný a ve spánku jsem si vyšlápl na špacír z balkona ve třetím patře. Zlomil jsem si poslední krční obratel, poranil míchu, roztrhl jsem si játra, slezinu a kompletně jsem si přerazil zápěstí u pravý ruky. To je asi takový ty největší detaily. Pak ještě jako bonus, protože to bylo v dubnu a byla docela zima, takhle po ránu, tak jak jsem tam tak ležel pod tím balkonem, tak jsem ještě dostal zápal plic. Mamka zavolala do nemocnice, když mě odvezla rychlá. Doktor jí řekl, že mám 5% na přežití, ať si zavolá ráno, jestli jsem to přežil, ty operace. Já si to pamatuju, že jsem ležel na posteli, dokázal jsem jako kroutit možná hlavou, nebo ne kroutit, koukat se očima zleva doprava nahoru dolů a rukama jsem moc jako nehýbal. No, tu pravou jsem měl v takovém gipsu a vím, že s tou levou prstama jsem jako hejbal trošku, ani moc, možná malo, skoro vůbec, no. A to dechání bylo napr, protože jsem byl napojený na tom ventilátoru a to se nedalo vůbec mluvit. No, život se změnil o 300, asi o 720 stupňů. Ještě stočit s pár vrůtama. I když vyprávěný s úsměvem, je to pořád mrazivý příběh. Že je náměsíčný, to ale David Drahonínský věděl. Mamka mi vyprávila, že mě potkala, jak jdu do skříně ráno, když šla sama na záchod a když mě zas, jakoby vzala za rameno a co děláš, Davide, tak jsem jí řekl, že jdu čůrat, že jo. Tak prostě mě otočila směr záchod a já jsem to namířil směr u Makartové jádro, otevřel si dveře a maximálně jsem počůral prkínko. Ale nikdy, jakoby nikoho asi nenapadlo, že si vyšlápnu takhle mimo byt. A vemu to zkratkou přes balkon. Já jsem vlastně tu svoji náměsíčnost tímhle tím stylem radikálně vyléčil. Sice jsem si jako zvolil ten nejhorší způsob a od té doby musel bych si dát nějakou skrytou kameru do ložnice, že bych třeba seděl na posteli a měl natažený ruce, protože já potřebuji k pohybu ty ruce, abych pohyboval tím mozaikem, že? A ty náměsíční v těch filmech mají ty ruce před sebou, takže já bych nemohl se ani přemístit z postele na mozaik. Černý humor se pro Davida stal obranou proti černým myšlenkám a v nejtěžších chvílích mu moc pomohl. Vyrovnávat se s jeho úrazem ale musela i jeho rodina. My jsme byli docela jako aktivní všichni, jezdili jsme na kole, já hrál hokej, fotbal, hokej jsme hrávali na rybníku, protože v té době ještě v zimě mrzlo a bejvával led na rybníkách. Lidi jsme se koupali na pískovnách, chodili jsme na ryby, do skauta, na hasiče s bráchou. Celý den jsme někde lítali něco, pak škola střední, to taekwondo mě strašně bavilo. No a najednou jako ležíte v nemocnici, sám se ani nenapijete, ani nemůžete mluvit vlastně, ani dýchat. Najednou se tam byla máma, táta, na těch bylo vidět, že rozhodně jako když odejdou, tak to spustí z očí jako želvy brek, ale přenou by nikdy nebrečeli tam. Jak tam byli už ty rodiče, jak jsem pochopil, že to není špatný sen, jako, že se slovo neproberu. Ležíte třeba na tom áru, kde prostě ne všichni odjížděli doleva z toho ára. Jak říkal tenkrát, když jsem opouštěl po 14 dnech áro, tak ten doktor, co měl zrovna službu, tak říká, tak zase někdo jede doleva. A já, co je vpravo? A on, patologie. Postupem času, pomalinku, se to jako zlepšovalo, že ty ruce začaly víc fungovat, ale to trvalo strašně dlouho prostě. Pak mě převezli do Prahy na rehabilitaci, z Prahy do Kladru. V Praze jsem ještě strávil takovej intenzivní pobyt na LDNC, abych tam kazil věkový průměr. Chodil za mnou brácha, ségra, sestřenice. Vím, že pro ně to bylo daleko horší vidět toho svého syna, vnuka, bráchu, bratrance ležet polomrtvýho na posteli a nemůže dělat nic, když ho znali jako kluka, který byl prostě tak hyperaktivní, že nemusel pít ani kolu v té době. Jednou jsem se probudil na té úrazovce, to bylo třeba 3 týdny po úraze.
Viděl jsem také na té posteli, jak mi cuká palec na pravý noze. A já, prej na vozejku, to 14 dní a jedu pryč, to v pohodě, ještě pár injekcí a to rozhejbu. A v 9 byla vizita, nebo v 10, jo. Přišel ten primář a to byl fakt kapacita, ten 8 hodin mě dával dohromady, takový pucle podle mýho za život se mu nepodařilo složit. A já na něj, hejbu nohou, pane primář. A on se na mě podíval. A úplně jste viděli, jak mu proběhne před očima to, co se šíval těch 8 hodin. A jak říká v duchu, co to meleš, ty brjo, takovej prejt rozmaširovaný, to by nedal dohromady nikdo, tyjo, jako prostě. A teď podíval na tu moji nohu, zved to prostěradlo a já viděl ten palec. A já v duchu, čumíš co, ty vole. A on normálně úplně z fleku, normálně z první, na to nikdy nezapomenu, se na mě podíval. A bez žádných jako nějakých emocí nebo jako nějaký milosrdný nebo mě. A říká, ty nikdy chodit nebudeš, to jsou křeče. A normálně do té doby ve mně plápolalo miliony svíček té naděje, že za 2 týdny to rozhejbu a pohodička, čau, a mícha to sroste, to je v pohodě, já to nemám špatný. A normálně v tu chvíli, jak kdyby udělal a to každou sfoukl ten plamen úplně. A já jsem čekal, až ta mícha splaskne, jak se to vrátí, nevrátí, co mi ty ruce povolí, nepovolí, a věděl jsem, že to chce čas. Postupně pak rehabilitace v Budějcích, pak Královský Vinohrady. A v těch Vinohradech se mnou cvičila fyzioterapeutka Jolana a k ní chodil cvičit Honza Potněšil. A jednou jsme na vozejku po chodbě, jsem tím rychlostí šneka frčel a potkal jsem tam tady toho pána u výtahu. Asi 2 hodiny jsme se spolu bavili a najednou vidím člověka, který je na vozíku, má rodinu, pracuje, jezdí autem. A tenkrát jsem si řekl, ty vole, tak jako OK, tak budeš na vozíku, budeš mít tady ten módní doplněk se 4 kolečkama, ale dá se s tím žít celkem, nebudeš jenom ležet doma a čekat, jakoby, co se bude dít. Pak přišly už kladruby, střední škola, vejška, sport a nějak se ty kola začaly točit sakra rychle. Ten nahoře mě má rád, podle mě. Proto jsem tenkrát přežil ten úraz a ještě si mě tam nechtěl vzít. Jo. Ale on ví, že tam mám někdy závody, ale ještě mi neřekl kdy. Jo. Krátce po úraze se vrátil do školní lavice. Na akademii v Janských Lázních, kde později odmaturoval, začal hrát boču, jenomže po změně kvalifikace byl pro tento sport v uvozovkách moc zdravý. V té době už jsem polemizoval s lukostřelbou. Já si pamatuju, v roce 2001 jsem byl v parapleti na nějakém kurzu pro čerství kriplíky. A tam tenkrát byl Franta Hadaš a měl tam ukázku lukostřelby. Tak jsem si to vyzkoušel, jako nikoho jsem nezabil, i jsem se trefil do terče, říkám děkuju, seberte si to a neotravujte mě s tím. Jenže jak se říká, cestičky osudu jsou klikaté, ale vždycky dovedou člověka tam, kam mu onen osud předepsal. Platilo to i u Davida. A pak ve 2002 asi nebo jedna, paní Julie Králíková na té akademii v Janských Lázních přijeli s manželem jakoby v rámci těch aktivit sportovních toho sportovního klubu a přijeli tam s lukostřelbou. A já v té době v té škole neměl bejt. Byl jsem v Lázních 300 metrů pod školou, ale byl jsem domluvený s mým kamarádem Honzou Vaňkem, že pojme do hospody na pivo. Tak jsem na něj čekal, říkám, hele, tam v tělocvičně probíhá nějaká ukázka lukostřelby, tak já tam půjdu, až budeš, tak mě tam vyzvedni. Přišel jsem tam do té tělocvičny a pak tady ta Julie Králíková se mě zeptala, jestli bych chtěl jakoby to zkusit a já, jasný, ne, to mám v maličku, Robin Hood hadr. No, tak mi to půjčili. Úspěch byl, že všechny šípy letěly dopředu a zapíkly se do terčovnice. A ona tenkrát, si pamatuju jak dneska, památnou větu a říká, chci střílet závodně a já, jo, chci, ale já teď musím s Honzou Vaňkem do hospody na pivo. Takže uvidíme se a odjel jsem. No a za týden mi přišel ze Spastic Handicap Look, dřevěný, šípy a začal jsem střílet z luku.
první světová premiéra byla, myslím, v roce 2003 na mistrovství světa v Madridu. Tenkrát jsem měl peníze na ten kufr, na ten luk. Tak jsme v Globusu vzali 3 krabice od banánů a slepili jsme je izolačkou tak, aby jsme ten luk mohli dát do těch krabic. A s tímhle tím kufrem na luky, značka Karton, lepenka SRO, jsme vyrazili směr Madrid dobývat prostě Kordoby jižní Evropy teplý. Pamatuju si, jak jsem tam úplně hltal, jak ty ostatní soupeři, co používají, jak střílej, jako jak mají postižený ruce, tohle, jak mají upravený vozíky. A jenom tam, a už jsem viděl, co musím všecko začít dělat, měnit, až pojedu zpátky jakoby do Čech. Pak ve 2.7 mistrovství světa, tam jsem skončil 4. No a potom další rok mi sdělili nominaci do Pekingu. V Číně zažil svou první paralympiádu a taky první zlatou medaili z her. Jako první paralympiáda hned zlato. Asi bych chtěl zažít pocit, když prostě první se zúčastníte a vyberete zkušenosti a druhou vyhrajete, ale nebudu se rouhat. Člověk si tu laťku dal hodně vysoko hned na té první, no, což jako bylo zavazující. No. Asi ještě hlouběji než zisk zlaté se mu ale do paměti vrylo epické semifinále proti finskému lukostřelci. Osmo Kimonen, sympaťák, strašně hodný kluk. Pamatuju si, jak jsme byli v semifinále a měli jsme poslední 3 šípy. A on vedl určitě. A pamatuju si, jak jsem vystřelil první 2 šípy, nebo já jeden, on jeden, já jeden, on jeden. A bylo to stejně. A teď jsem vystřelil 3. šíp a já dal 9. Já si to pamatuju jako dneska. Takhle jsem seděl. Koukal jsem se na ty svoje chromý nohy prostě. A ono to zní, jak kdyby to trvalo 10 hodin, že jo? A vystřelil ten šíp a úplně jste slyšel, jak to. A už naboural do té terčovnice. A teď si říkám, ty vole, kdyby dal 9, nedej bože 10, tak ten speaker už řve prostě, že vyhrál, nebo že máme stejně a rozstřel. Vemte si, že tam fakt bylo třeba 5000 diváků tenka. A teď jenom v tom šumu těch lidí, jak fanděj, nebo ty už věděli, nebo tak jenom takový pat, sever. Úplně to mám doma, je takhle, jak to zní, jak mikrofon na plný koule. Ty vole, bomba ve finále, mám medaily z olympiády, nejhůř mám stříbro, mám prostě splněno. A pak ve finále, mě to bylo tenkrát úplně jedno už. Prostě jsem věděl, že si odstřílim šípy a buď to bude stačit a budu mít zlato, nebo to nebude stačit a mám stříbro. Těšilo mě, nazdar, končíme, první olympiška, medaile doma, těšilo mě. Ale pověsí ti tu medaili na krk? Dohraje ta hudba, ta písnička, zahraje si v tom videoklipu. A normálně, jak kdyby si zůstala stát, takhle na konci nedostavený dálnice, nebo na srázu, na útesu, a před tebou nic prostě. Úplně to, co jsi si nejvíc přála v životě, proto si makala prostě denně, když si usínala, tak si ti o tom, si to představila, když si se probouzala, tak si na to myslela. A najednou zlatá medaile. Konec, no. Nic dál není. Já měl štěstí, že mě čekali státnice na vysoké škole a musel jsem se učit na ty státnice. A pak dál vysoká škola, magistr. A k tomu jsem dál trénoval lukostřelbu a střílel jsem z toho luku. Střílel a střílí na nejvyšší světové úrovni. Je držitelem 2 světových rekordů. Po Pekingu si přivezl medaili i z Londýna, tentokrát stříbrnou. Jak jsme byli na výletě s tím městem, to už jsem měl medaili dávno. Takže pojedeme takovou tou dopravou po té Temži, tam ten Tower Bridge, jak se zvedá ten most. Těšil jsem se na to, úplně jsem se těšil, jak uvidím, jak se to zvedá. Ne? Já čumím, mám sebe ty reprehadry. Přijde tam nějaká Gertruda londýnská, ženská. Čumím, těším se na ten Tower Bridge. A najednou paní. Vy tady závodíte? A já. Jo, jsem tady na paralympiádě. A ona. A vy už jste závodila, já. Jo, prohrál jsem. A ona. Z toho si nic nedělejte, tak super, že jste se jenom zúčastnil té paralympiády, to je krásný. A já. No, já prohrál až ve finále. A hned. Ona jí to došlo, že jo. A máte se o medaili? A já úplně.
jsem se těšil na ten Tower Bridge, vole, už jsme skoro byli u toho bridge, ne? Tu chvíli se u mě projevila moje schizofrenie. Jeden David říká, drž hubu, vole, nemáš medaily, máš ji na pokoji, jdi nestratit, je to drahý, vole. Nemáš to sebou, nevozíš to, ne, není. A ten druhý David, pochlup se, ty vole, to je hezký, ne? Teď to ty lidi, jim to udělá radost, ten hodnej David. A ten druhý, drž hubu, nic neříkej, jo. A já, jo, jo, mám jí v batohu. A ona, mohla bych jí vidět. A já, jasně, ty kráso. Půl hodiny temno, jo. Medaile takhle na klíně. Celá loď se seběhla ke mně, vůbec jsem neviděl ani doleva, ani doprava. A 20 minut prostě si prohlíželi selfiečka, fotečky, ty medaile. Ona byla těžká kráva, hlavně ta z toho Lomína, jako fakt hezká. Pamatuju si, jak nejdu vystupovat a ty lidi zmizeli z té lodi a já jenom v dálce viděl ten Tower Bridge, ty vole, jak už byl zavřený a já byl asi půl kiláku od něj. Vole. Na každé paralympiádě byste ho snadno poznali. Nosí totiž vlasy upravené do českých barev. Ty k němu patří, stejně jako takzvaný vítězný wheelchair dance. To vzniklo už kdysi dávno během různých hospodských dýchánků a diskoték v Jánských Lázních a Kladrubech. A v tu chvíli v Pekingu představte si, že ve vašem těle prostě jste sifon, šampaňský zatřesete a bouchne to, musí to všecko stříkat všude. Olympiáda se vyhrává jednou. Někomu se to třeba povede i dvakrát, možná i třikrát, i víckrát za život, ale to je prostě výbuch emocí. A k tomu tenhle wheelchair dance patří. Člověk nikdy nesmí zapomenout, že jsem byl v obyčejný kluk, který s obyčejným dřevěným lukem a obyčejným duralovým šípem za stovku střílel blbě na hřišti kdysi dávno s trenérkou Julií Králíkovou. A ta mi tenkrát řekla jednu velkou pravdu, že když budu tvrdě trénovat, tak vyhraju olympiádu. A ona může za to, že mě dneska bolí ramena, že mě bolí za krkem a že mám doma 6 medailí z olympiády a asi 12 medailí z mistrovství světa a asi několik medailí z mistrovství Evropy. Že kdyby mi tenkrát tohle neřekla, tak jsem byl v pohodě ten hospodský povaleč na vozejku, každý pátek 5 piv, a takhle si těch 5 piv můžu dát 3x týdně. Ne, já si mám srandu. A to prostě má u mě takový vroubek, že vždycky, když se potkáme, tak si jí to vždycky připomenu, aby takovouhle blbost už nikdy nikomu neříkala, protože pak bych mohl být druhej na té olympiádě. Druhý byl i v Riu, kde navíc získal se Šárkou Musilovou bronz v mix týmech. Na dalších hrách v Tokiu se ale chystal zaútočit na kov nejcennější, pro tátu. 2019 zjistili mýmu taťkovi, který vždycky se mnou jezdil jako asistent, že má rakovinu a než zemřel vlastně, tak já jsem se nominoval v srpnu na paralympiádu a taťka vlastně v říjnu zemřel. A když vlastně těch posledních 14 dní, když už mu jakoby, bylo to těsně předtím, než mu museli začít píchat morfium kvůli bolestem, protože měl jakoby rakovinu. A to je docela jako těžký soupeř v životě, v nějakém boji. A tak jsme, pamatuju si, v Jindřichově Hradci, byl v nemocnici a byli jsme zrovna sami, mamka byla někde jinde a bavili jsme se. Já měl vlastně na tu paralympiádu, že jo, a taťka říkáte, bys mohl vyhrát 2 medaile a já říkám, to by bylo fajn a i zlatou bychom mohli urvat, nebo minimálně jako jednu by bylo jakoby buď s holkama v mix týmu, anebo v jednotlivcích, že na to mám, i když taťka znal ty moje soupeře, i když říkal, ty Turci jsou dobrý a pak taťka zemřel a tenhle ten jakoby zážitek, tuhle tu chvíli, ten moment v tom našem společném jakoby, co jsme spolu zažili, každý trénink, každý den jsem si vzpomněl na tady to, co jsem se s tátou bavil prostě. A vím, že taťka zemřel a vím, že v tom říjnu už jsem měl naplánovaný sezení s mojí sportovní psycholožkou a řekl jsem jí, že potřebuju začít pracovat na tom,
že ten táta umřel, že tam nebude a že nevím, co to se mnou může a nemůže udělat prostě, jakoby, protože tu zkušenost nemám. Musím teda jako říct, že to byl psychický kartáč, jako fakt, jako když si rozbijete držku při fotbale na škváře a tím kartáčem si tu škváru čistíte z té nohy. Ale pomohlo to, jako fungovalo to prostě. Já jsem vlastně v roce 2018 vyměnil luky, s kterýma střílim. A naskytla se mi možnost vyzkoušet kanadský luky. Ta firma se jmenuje APA. A předtím, než jsem odjel do Tokia, tak můj asistent Jakub Ečer mi jednou píše mi, víš, co znamená APA v maďarštině? A já, ale co bude znamenat APA v maďarštině? Nemám páru prostě. A on mi napsal, že APA v maďarštině znamená táta. A já prostě vím, že už s jinýma rukama asi střílet nebudu. Pokaždý jsem v Tokiu vzal ten luk do ruky, tak jsem si vzpomněl na tátu s tím, že ten táta mi fandí nahoře a bude mi fandit dál. A myslím, že pro mý soupeře mám špatnou zprávu, protože se mnou musí dál počítat.